many times what I doing is just I have different drawings and I there are programs in computers and with the music you make pa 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 ding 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 and you use different movement. You bastard! Chico and Rita is full of Latino music. It's full of dancing. It's full of musicians and movement. It's amazing how it's like fine and how it's like detailed and how natural it looks. Do you actually like the challenge of animating dance? For Chico and Rita, we looking for a very old people. Is a club and they have like the Friday every week they have a meeting and we asking can dance it for us with this music of this movie. So with that we have a lot of reference how they move and how they dancing in the 40s because was my obsession to even a chair, everything, a bottle, must be 40s, and the dresses, everything. In the real films, with real people, okay, it's a real girl and a real man, and they kissing, okay. But in the animation, you must to say, okay, these strange things, these drawings, looks really, really like a drawing. It's a boy, okay, I believe it. And she's a girl, okay, I believe it. And now when they are together, they kissing. Wow, I am very intelligent. So, you know, it's like the... I love this because all the time you must to say, okay, I believe you. I know it's just the graphic things, but okay. And when you say, okay, you go inside and you believe this animal is a man or he's fighting. Or, and so it's very magic. Porotě pro filmy takzvaný nenarativní a experimentální. Co očekáváš od takového typu filmu? Je to něco podobné, jako co člověk očekává od abstraktního umění? Tak já tady u toho vlastně očekávám to, co očekávám i u narativních filmů, a to je, že mě nějak jako emocionálně prostě někam odvedou, nebo nějak mě naruší, nebo nějak mě natchnou, že to je vlastně, nemusí tam být jako nějaký smysl, nebo i příběh, ale je to spíš o tom, že ten film prostě je schopný s tebou nějak pracovat jako emočně. A některé filmy to umějí jako silně, a některé prostě neumějí, nebo je to horší a je to, ono to je jako hodně, hodně subjektivní podle mě tohleto, ale jako rozhodně je to pro mě hodně důležitý a pak občas tam je samozřejmě, tam může být nějaká jako symbolika, která má nějaký hlubší význam, tak to je pro mě taky důležitý, ale nemusí to být, tak může to být samozřejmě jenom na té emoční stránce, nebo vizuální, vlastně to je všechno spjatý. Máš sny? Moc ne. Na to mám ty filmy asi. Já, že jsou to všechno takové temnotky. Jako kdybych měl hledat v paměti, co jako mě nějak třeba možná ovlivnilo k tomu, tak asi jsou to jako dvě věci. Vlastně jedna je, když jsme utíkali přes hory, že jo, z Jugoslávie do Rakouska, tak tam byly dole reflektory, kde byl hraniční přechod a vlastně jako vojáci tam s vlčákama tam pobíhali.
tak to mám furt v paměti, taky to ta temná, ten temný les a tam prostě ty světelný kužely, jak tam běhají. A pak vlastně hodně mám takový, chodím třeba po městech v noci, tak se často prostě koukám nějak jako do těch osvětlených oken a vždycky si tam představuju, že tam je za každým oknem jeden život, že jak je to vlastně všechno komplexní, tak to by byl možná jako druhý jako důvod, no, na to. Technologie tě ale moc jako nevzrušuje, jak je to technicky udělaný a tak? Ne, to myslím, že ne. Jako, technologie mě jenom vlastně zajímá, když je to udělané tak, že tam z toho jako je nějak cejtit, jako, že to vyčnívá zbytečně. To znamená, když je to prostě udělané počítačem a je to udělané nějak trošku, jako, trošku špatně, nebo prostě je to nějaký jako plastový, nebo tak tam je to cejtit, ale jinak jako, není to vůbec důležitý. A to říkám už já nevím kolik, 20 let, že podle mě je to úplně jedno, jaká je to technologie, nebo to, co to má prostě za obsah, nebo co to má za náboj. Jako. Když to má srdce, žíly, cévy, tak je to, když to správně tluče, tak je to když pořádku. Když to správně tluče, tak je to podle mě jako správně.